Paragraf 10. Melodie a melodické části skladby. Ze tří složek hudebního projevu, paragraf 2, je nejdůležitější složka melodická. Projevuje se v melodii, to jest v hudební myšlence, jež je vyjádřena řadou po sobě jdoucích tónů. Melodie nejen charakterizuje hudební projev, v němž se uplatňuje, nýbrž je zpravidla přímo nositelkou jeho myšlenkového obsahu. Ze závažnosti melodické složky v hudebním projevu plyne, že jen zřídka kdy a jen s ohledem na plastickou výstavbu celku se uplatní ve skladbě skladebná část a melodická, to jest taková, v níž se nehraje či nespívá melodie. V hudebním projevu citovaném v paragrafu 5 v příkladu 1 má melodická složka vynikající úlohu, i když přirozeně nemůže sama, příklad 2, obsáhnout vše, čím tento projev v celistvosti působí. Jako ukázky skladebných částí a melodických uvádíme tyto příklady. Beethoven, 3. symfonie, 1. věta. Smetana, trio g-moll, finále. Beethoven, Coriolanus. Příkladu 8 předznamenává amelodická část základní charakter celého díla. Okrajové, špičkové tóny stakátových akordů kreslí sice určitou melodickou linii, těžiště je tu však ve složce harmonické.